Dalším, kterého bych si dovolil poprosit o slovo, je pan Heinzel. Heinzel, pardon. Dobrý den, dámy a pánové. Já se musím přiznat, že jsem v době, kdy naše republika vstupovala do Evropské unie, byl úplně nadšen a hlasoval jsem v referendu pro, protože jsem se domníval, že Evropská unie bude unií volné hospodářské soutěže, volného obchodu, bude to celní unie, bude to zkrátka unie, kde se bude dobře žít a dobře podnikat. Bohužel jsem velice brzy zjistil, že nic takového existovat nebude, že možná, že to tak bylo trošku za začátku, ale je to čím dál tím horší. A jaksi v reakci na to svoje prvotní nadšení jsem na budovu své firmy umístil tabuli s názvem firmy, která je asi 2x4 metry vysoká a okolo jezdí velice, okolo je velice frekventovaná trať, kde z vagonu je vidět na tu naši firmu. Je to trať Praha, Kolín, Pardubice, Česká Třebová, kde vlak jezdí snad každou 4 hodinu. A do jednoho rohu té tabule jsem umístil vlajku České republiky a do druhého rohu vlajku Evropské unie. No, potom, když jsem zjistil, o co se jedná, jsem se zastyděl a vlajku Evropské unie, která ani není oficiálním symbolem vlastně, tak jsem urychleně nechal přelepit, takže tam mám teď dvě vlajky České republiky. Potom bych ještě chtěl říct si pár slov k vládě takzvané rozpočtové odpovědnosti. Jak už tady bylo řečeno, je to vláda rozpočtové nezodpovědnosti a já bych jenom ze své zkušenosti přidal několik postřehů, jak nás občany tato vláda odírá, jak nám tahá peníze z kapes. Poplatky za různé výpisy, jako je výpis obchodního rejstříku, výpis katastru nemovitostí a další výpis z rejstříku trestu a další, zdražily několikanásobně, to znamená o stovky procent. Například ti, kteří chtějí stavět, tak zaplatí za stavební povolení, tuším snad desetinásobek proti poslední platné ceně. Takže opravdu tato vláda není pro občany. Děkuji za pozornost. Děkuji. A